Nazdar lidi, já vás vítám u 36. dílu mé Let's Play série ze hry Minecraft. A v minulém díle jsme to zakempili tady na stromech v džungli s tím, že budeme pokračovat. A já jsem tady vylezl na nějaký nejvyšší strom a že se tak jako rozhlédnu po krajině, kromě toho jsem zjistil, že hned v dálce jsou ještě i vyšší stromy, respektive na kopečku. No ale hlavně jsem tady dole uviděl tady pevnost. Mluvil jsem o tom v posledním díle, tady někde jsem o tom mluvil a tak vidíte úplně kousek. Takže tam se vydáme, pokusíme se nezabít, jak vidíte, musel jsem použít k vylezení dokonce i hlínu. To je velice nestandardní postup a teď doufám, že tady se mi to podaří nějak slanět. Jak vidíte, jde to úplně no tak to už moc profesionální nebylo. A slyším slepici, prostě slepice, tak jdeme za ocelotem. Tady je nějaká jeskyně, to nám nevadí v tuto chvíli. A my teda se rozhodli jsme se prozkoumat tady tu pevnost. A teda jako, já už si nepamatuju, jak to tady, jak to s nima funguje. A já si jenom pamatuju, že tam jsou nějaké pistony, nějaká past tam je. Tak schválně, kam se tam jde? Má to nějaký vstup? Jak slyšíte, už je tam živo. Na nás čekají, už se na nás nemůžou dočkat. Tak vezmeme to přes střechu, to je standardní postup. No nebo tady jsou dveře. No nemá to dveře, tak já bych to tady rozkopnul prostě takhle. Se sem podíváme. Jak vidíte, hra si s náma hraje, ale já nemám světlo. A, blbost, máme světla kolik chceme. Tak dobré, jdeme na ně. Dáme tady světlo a jak vidíte, tady temné podzemí. To je jen takový jako vstup, tady to všechno začíná. Jak vidíte, je to tady velice strašidelné. O, tady jsou nějaké páčky. Tady jsou nějaké páčky a tady je, co tam je? Tam je dispenser. No a naštěstí my jsme zkušení a víme, že tady je na nás nachystaná pást, takže první si zkusíme pohrát s těma plačkama, nebo až za chvíli. Nic. Nic. O, něco se zaplo. Ale teďka jako upřímně, já fakt nevím, co se, co se jako mělo stát, nebo co se stalo. To upřímně fakt nevím. Jo, to prostě musíme prozkoumat v zápětí. Teďka zkusíme zrušit ten obvod. Ou! Dobré. Naštěstí obvod je celkem jednoduchý, takže jsme ho lehce. Au, funguje jim to. Lehce jsme ho deaktivovali a dokonce jsme si tímto vydobili 6 šípů a dispenser. Perfektní. Ale ještě tu byl jeden, mám pocit. Tam bylo možná dokonce, no a v truhle poklad starých Aztéků, pár těchto, pár železa, zbytek tu necháme, možná ta bedna má ještě cenu. Jak vidíte, tady redstone, ten všechen beru. Toto se myslím taky nějak vyrábí, tak je škoda to tu nechat. Vidíte, tady jsem se akorát prokopal těm schodům. No ale teďka ještě prozkoumáme ty páčky. Rozhodně páčky se nám hodí. Nevím, co se tím ovládá. Jo, to je tady takový tento. Jo, takhle. Jo, ono se tady jako něco otevřelo. Jo, vidíte, ono se tady otevřel vstup, že vy sem skočíte a tady je bedna. No jako pěkné. A hlavně 2 sticky pistony, 3 jako bonus. No tak tahle pevnost byla na nás velice štědrá. Jak můžete vidět, jo, ale to chci, radši místo masa si vezmu piston a místo stromu si vezmu bednu, jako nezlobte se na mě. No a ještě repeater, ten vezme místo semínka. Repeatře, mám tě. Výborně. Tak, máme plný inventář, pevnost úspěšně dobita. A tady to má vstup, jo, jasné. Nebo to jsem já udělal ty dveře, ne, já jsem šel tadyma. Dobré. A jak vidíte, ty vole, zase jsem tam málem zahučel. Já jsem se tak lekl. Je třeba to rozdýchat. Dobré, dobré. Tak, jsme se pevnost nás rozrušila natolik, že málem jsem spadl do jámy. A tady toto jsou ty kokabín, ty nevím k čemu jsou, ale pár si jich vezmem. Jo, a stejně mi to nebere inventář, takže to nebudeme hrotit. Pokusíme se tady někde, takže jsme vlastně získali toto pár z 19 zlata. No jako já myslím, že ty dispenzery a jo, a ještě dispenzery 2.
že to je pro nás celkem cenné, takže to jako o tom nebudu pochybovat, o účelu tady těch staveb. No a místo toho radši pokusím se sehnat nějaké ty slepice. Nevím, proč bych je měl hledat tady v džungli, ty slepice, protože mám pocit, že tady ma je nedostanu ani za boha. Oni za mnou prostě nepůjdou. Myslíte, že to je nenačtený svět, nebo tam to je takové... To si myslím, že jako nenačtený svět, to vypadá moc pěkně na to, aby to byla pravda. No ale já když vyskočím tady na tu horu, to je jeden z nejvyšších stromů tady, takže... To bude určitě jinčí rozhled. Zkusíme to tam doběhnout. Zkusím se tam nějak dostat. Jsem zvědav, jak daleko budu muset kopat. Jo, tady po liánách to půjde, to je jednoduché. Já naštěstí po liánách lozit ne... Na neštěstí po liánách mi to moc nejde. Tak... Jo, já jsem ale nepočítal, že budu točit dva díly, takže už nemám pití. Budu si muset skočit nepevnost. Celkem daleko, už. Jo, pěkně stoupáme, pěkně. Tady nějaké vyšší stromy, hen jsou vyšší stromy, a co my děláme tady? No ale já se tady v té džungli ještě ztratím, jako. Chci na vyšší strom. Taková díra, past na mě. To je na velkého skokana mezi stromy. Vždycky jsem si přál skákat mezi stromy. Sakra, málem mě to zabilo. Nevadí. Já myslím, že se vykašlu na nějaký vyhlídku, už jsme byli dneska na vyhlídce, fakt, teďka jsou priorita ty slepice. No, ocelotí rovnou tři, co se stane, že ho zabiju? On mě zdrhne, on začne úplně rychle zdrhat, dívejte na něj. Jaký naspeedovaný, jenomže bohužel je v rohu. No teda, mňačí to jak kočka, ale že by z toho spadl nějaký tajný nerost. To ne, nespadnu. No a já si myslím, že teďka už bych měl trochu nabrat jako kurz k... konci džungle. Tady je pevnost, to je takový dobrý orientační bod. Slepice, no konečně, když si dovedu jednu, dvě, no tak s váma dcerky vystačím, jako. Pojďte slepičky moje, no pojďte za mnou. No, slepička, no perfektní, jak vidíte, tady jsme za chvilku venku, to se mi hodí, není tam nějaká propast, není. Slepička, tam jsou slepičky další, nevadí, pojďme, to bude druhý pokus. Slepička, no pojď, ty vzadu, přesně tak, pojď, tady se nezabíjí laskavě, nezapomeň, že umíš létat, a jak jsme na tom s dnem, už nám to zapadá, slepičky, musíme si pospíšit, jinak tady bude hodně zlých syčáků, kteří nás, no respektive spíš mě, budou chtít zabít, no pojďte slepičky, výborně, pojďme, slepičky, tak, máme slepičky, no a teďka si myslím, že dlouho jsme neviděli timelapse, takže moment, někdo mi volá. Nechal jsem si to tedy projít hlavou a myslím si, že jsou i lepší chvíle na timelapse, než je tato. A teďka se pokusíme co nejrychleji dostat teda domů. Máme to docela štreku a jak vidím, po cestě jsou ještě nějaké další slepičky, hen, takže to je celkem pozitivní. Teďka vidím ještě po cestě vajíčko, to je taky velice docela pozitivní, vidím mě, když jsem pod vodou. To je otázka. Jo, já potřebuju to, takže tak, železo pro mě, šňůrky nepotřebuju. Mám v ruce toto, pojďme, máme tři slepice. Když domů dovedu tři slepice, tak to bude víc než dost. Jo, problém je trošku, že nemám nachystanou ohradu, ale to teoreticky až tak nevadí. Je dotáhnu asi do baráku normálně. No, ale to je zatím za dlouho. My teďka musíme, já vůbec nevím, kam mám jít. Já bych řekl někde tam, a je tady pevnina. Takže prostě po pevnině, oni naštěstí slepice jdou poměrně rychle. Oni je, jak jdou pěkně, to je celkem působivé, musím říct. Jak jdou tak pěkně za sebou, civilizovaně. Jo, teď já fakt nevím, jak je ta bažina tady situovaná. Jestli náhodou nejdu blbě, ale ono asi nemám moc na výběr nad tím přemýšlet. Jo, oni se takhle točí, tak efektně. Normální člověk se skočí z bloku, oni ne, oni se otočí kolem své osy. Tak jako, každý má své způsoby. No jinak ještě jednou se teda omlouvám, že teďka nevycházely videa. Začala škola, plus jsme měli ještě nějaké akce s přáteli, fakt se vám za to moc omlouvám, že nevycházely teďka videa, ale... Doufám, že teďka zase budou vycházet, teďka točím druhý díl, takže teďka rozhodně dva díly máte zaručené a... Omlouvám se ještě jednou, že teďka na začátku září byla taková video pauza. No, ale tady už je sněžný biom, to je dobré, takže já musím jít tam někde. A už se tu stmívá. Věc, kterou jsme zjistili v tomto díle. Slepice neumí plavat.
Ano, kdybyste to někdo chtěli zkoušet Minecraftu, není to dobrý nápad, jak vidíte, já už tady jsem. A oni jsou teprve v polovině, takže jako celkem myslím si, že to bude dobrodružné. Jo, teď jsem tam viděl nějaké spawnery, ale je mi to celkem k ničemu, protože stejně se k ním nedokážu dostat. Ale ne, tady je díra. Ale já nevím, jak je hluboká. Hodně hluboká. Sákra, no nevadí. Pojďte slepice za mnou. Slepičky, pojďte. Pojďte slepičky. Když létáte, vy jste ale mamlasové. Když umíte létat, tak přece nezapomenete, kdo je ten, za kým jdete. Hele, ona úplně zmrzla. Zamrzla mi slepice. Hej, moment, chce se mi kýchnout. To je krize. No, tak já myslím, že to skončí u smrkání. No, nebo neskončí. Moment, slepičky, pojďte dál, pojďte. Dobré, tak. To se teda ještě jednou omlouvám. Kýchnutí by bylo asi větší bomba pro uši. No, ale tady už jsme na kraji, jo, a vidím hen creepera. Slepice, pojďte, pojďte. Tak, kýchnutí jako... Taky žádná sláva. Creeper se nekoná, jsou tam jenom skeletoni. Takže pomalu pokračovat. Je slime na povrchu, pěkná to záležitost. No a já teďka myslím, že uprovedu cheat, tomu se říká time set day. A nic jste neviděli, když tak, jako kdyby se někdo ptal, tak to se tady z ničeho nic objevilo. Ne, vážně, nechci se s tím stresovat. Měl někdo nějaké připomínky, tak já mu rád připomenu, že má svůj Minecraft a tam si může dělat skutečně velký slime. Yeah. Ve svém Let's Play si může dělat skutečně co chce. Já teď se musím bránit, krapet. Ten creeper mě tu ale znervózňuje. Teďka klidně bouchni, ale neodpal mi moje slepice, jako. To bys mě naštval. Tak, velkého slima chci, protože velký slime znamená hodně malých slimů a ti znamenají hodně slimeballů a malý slimebally znamenají hodně, jo, já jsem nevzal ani jeden. Malé slimebally znamenají hodně těch, hodně, jdeme na slepice, rychle. Slepice, slepice, výborně, slepice, jedna, dvě, kde jste všichni? Vidím jenom dvě slepice. No nevadí. Přijatelné ztráty, jejda, skeleton pod stromem. To jsme si víc nemohli toho... Kde je ta... Blbá slepice, pojď sem. Slepice, hej. Já myslím, když někdo udělá remix z mých těch, z mých hlášek, kolikrát si tento díl použiju slovo slepice, tak to bude, budu označen za sprosťáka, protože tolikých slov v jednom tom, jednom blbém 24-minutovém díle. Jako on ten díl není blbý, ono je blbé na tom to, že prostě furt používám to slovo. A jo, a teda doufám, že jdu správným směrem, jako. Protože tady jsem se trochu ztratil. Jdu vůbec správným směrem. Jo, tady torčky běží, jo, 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 to je tady, už vím, kde jsem. Tady je ten poloostrov a my musíme jít tam. Bych řekl... Pojďte slepice, proč mám jenom jednu? Kde je druhá slepice? Hej. Jo, ona mě neslyší. Tak daleko si se mě děláte srandu. Ona zůstala u skeletona, jí se asi líbilo u skeletona. No pojď prosím tě, ty trubko. Pojď, pojď. No pojď, pojď, pojď. No dobré. Tak já se pokusím klidnit. A říkat něco zajímavějšího než slepice, slepice. No. Takže třeba, že v dalším díle budeme mít hodně stavební díly. Teďka budou jsou dva takové méně záživné díly, takže to doženeme tím, že v následujícím díle bude nějaký timelapse, jak kopu, něco. Respektive je otvor na farmu. A následně bude... A následně toho budu muset do té, tu farmu tam postavit, takže... A budou to na dýně, zvětšení farmy na to... Chtěl jsem ten Silk Touch, Silk Touch chci už dlouho, jo, ale nemáme zatím ty, že jo, knihovny, takže budeme zatím jenom to. Jenom hromadit, hromadit sugarcane a občas nějakou kůži. K tomu taky potřebujeme ty slepice, aby jsme měli víc šípů a nevím, proč jsem řekl, že ke knihovnám potřebujeme slepice. Ne, slepice... Jsou, pardon, jsou celkem podstatná součást plánu, protože... Jak vám to rychle půjde na tom ledě? Protože doufám, že ten vlk se mi na ty slepice nevrhne. By mě fakt zajímalo, jestli se vrhne, omluvte mě. Dobré. Já teda... Tak, pojď, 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 tyjo, to jsou mamlasové.
já to jako přeskočím a oni to, než to přeplavou. Je, to je doba. Dobré, naštěstí ty tři bloky nezabrali až tak dlouho. Už jsme v zatáčce, ve které jsem myslel, že jsme tak před 10 minutama, takže no 7 minutama podle stopek. Takže to je jako celkem, neubíhá ta cesta. Ale každopádně, já teďka musím hodně rychle vymyslet, jak jí udělám tu ohrádku, jak jim udělám tu ohrádku. No prozatím je dovedu do baráku, protože to bude fáze 1. Z toho baráku si je můžu převést do ohrádky kdykoliv, ale než aby mě zdrhli někde, to zase se stát nemůže. Jo, oni můžou tam popadat, ty jo. My tam můžou spadnout do těch, že? No, to je blbý. No, takže já myslím, že je prostě dovedu na místo a pokusím se kolem nich rychlosti udělat ohrádku. To jsem zvědav, jak se to povede. Naštěstí ploty u sebe mám. Hlad mám taky, ale nemůžu si dovolit ztratit jejich pozornost. Já to vlastně jdu chůzí takovou plíživou. Když já se budu plížit, no, tak oni jsou rychlejší malinko, no. Dobré, dobré, pojďme. Tady nespadněte laskavě do nějaké díry. Jo, vajíčko, vajíčko, to berem, to berem, to berem. Tak, vajíčko, a jdeme zpátky. Pokračujeme dál. Kolik máme vajíček? Vajíček máme 2. Když nám z obou spadne slepice, tak je to dobré, jenomže tam právě pro mnozu vajíčka je tak 1:15. Fakt, to padá úplně málo, to by se člověk divil, jak málo to padá. No, jsou roztomilé ty slepice, jak jdou pěkně v řádku za sebou. No, už jsou jen 2, škoda. Kdyby byly 3, tak by nám to líp se rozmnožovalo naše farma. Ale jsem rád, že tímto, jak to dokončím, že budu mít další farmu splněnou, protože tady to hledání zvířat je tak zdlouhavé, že bylo to třeba, bylo to třeba. Jo a ještě jedenkrát se teda omlouvám za předchozí díl, trochu jsem tam nezvládl ten začátek s enchantem, fakt jsem si myslel z nějakého důvodu, že už mám enchant místnost ready, nebyla ready. Jak tady vidím jen ten poloostrov, když jsem tady běžel, jak byl střih v minulém díle, tak tam jsem na tom, jsem zjistil, že na tom poloostrově to vůbec nemám prozkoumané, že to je velká neznámá pro mě. Takže ten poloostrov rozhodně bude prozkoumat, protože tady kdyby ten náš hlavní ostrov je tady, tady, tak. A prostě ten poloostrov to vůbec nemáme prozkoumané. Takže tady ten poloostrov budeme někdy prozkoumávat. No pojďte slepice, jejda, pojďte, pojďte, pojďte. To je kšeft toto, to je kšeft. Ježíš, ona je úplně neschopná. Ne, musíme brát, že ten vlog je větší než ona, takže to se prostě stává, že občas nějaká, že to nezvládne, no. Už tam naštěstí budem. Já udělám ohrádku, no jak bych ji udělal? No rozhodně udělám vedle krav, protože to je jednoduché, když mi zdrhne kráva, tak stále bude ještě v druhé ohrádce, kde jakmile vyroste, tak ji zabiju poměrně jednoduše. Ale když tam ta druhá ohrádka nebude, tak ona pak, ta kráva mi někde zdrhne a už s ní nikdy nebudu mít ten užitek, že jo? Farmářský užitek. To je jednoduchá matematika, takže z toho důvodu chci, aby ji tam dostala. No, kdyby mě se zajímalo, jestli třeba do tohoto okamžiku se má faninka Magda dostane. Ten díl je hodně kecací, takže jako zvuková kulisa jsem možná zapůsobil. Ne, je těžko říct. Takže Magdo, zdravím tě a mám tě rád, pokud se díváš. Pokud ne, tak vy ostatní to ignorujte, nevšímejte si toho, berte to jako náhlý výkřik do tmy. No je, oni se normálně asi šli osvěžit nebo co prostě, jak do toho vlezli záměrně. Ale Henta se tam solidně zasekla. Ona se tam zasekla normálně úplně na ferovku. Tak, to už je lepší. Jako já, moje cesta ale vede po pobřeží, jestli budete při každém sebevenčím. Sebemenším, halo, halo, při každém sebemenším nerovnosti skákat do vody, tož to teda jako daleko nedojdem. Ale už jsme se dostali tak daleko, mě docela fascinují ty jejich stíny, jako jak mají pod sebou. To je jako, to je tím, že mám možná tu fancy grafiku, kdybych měl tu light grafiku, tak by mi to nezobrazovalo. Ten vlk, to je největší kliděs vlk, kterého jsem kdy potkal. Prostě jde mu před nosem slepice a on jenom haf a nic. Pěkné, pěkné. No a teďka úkol dne pro slepice, nezabít se. Slepice, prosím, pojďte za mnou, no a nezabijte se u toho. Sice vy umíte letat, víte, jak se pěkně snesla, ale jako... Oni mám pocit, jsou schopny úplně všeho. Tady tím údolím a už tam budem, už tam budem. Tady tím údolím a už tam budem, tady sice nás sice dělí nějaká voda. Doufejme, že ta voda nebude až takový problém, když ani vlk není problém. A
No pojď, pojď, pojď. Jejda, ona by už by mohla. A ona nevyleze na břeh, ona to prostě bere, je to tam o 0,25 bloků kratší, tak tam prostě půjdu. No, je ta inteligence zvířat často na nervy. Musím fakt říct, je to s nima na nervy. Ale to u všech zvířat, i prasata, krávy, všechno. A teda my v příštím díle budeme, slibuju, vstavit nějaké ty farmy. Ještě promyslím jak a jaké. Myslím si, že by tam měla být teďka na řadě nějaká dýňová, anebo kaktusová. Kaktusovou tu už mám promyšlenou, to je dobré, dýňovou tu už mám taky promyšlenou. Takže ty bych měl postavit, protože jsou promyšlené a nemusím se moc připravovat před tím dílem. A tak schválně, jdete za mnou, do stále jdou za mnou. Ten hlad nesmím teďka řešit, protože, jo, kam to já povedu, asi tady má. Že bych ztratil jejich pozornost, za to nechci riskovat. Jdeme tady, tak pojďte, pojďte. Jo, tady jde si ta láva, jo, jestli mi spadnou do lávy, tak bych jako se... Já to tady táhnu, 500 bloků a ty tady jako před barákem mi spadnou do lávy. To by bylo nemilé. Jedna, druhá, no pojď. Jste dvě stále, to je dobré. Teďka to tady musím nějak obejít, tady tu vodu, protože mi tam spadnou do té vody. A už to vidím, já už to vidím. Ne, tam ne, tam nejdem, tam nejdem. Tady taky nechci, ne. Dobré, tak. Ne, jako já se to snažím užít, takže ty komentáře jsou takové prostě, jak to srdce cítí. Tady nejdem, sem jdem. Už tady už jsme, tady už je tma, tady už budou skeletoni, creepři na nás čekat. No a mimo jiné krávy. Takže doufejme, že mi daleko nezdrhnete. Pro začátek budete mít malou ohradu, až potom se vám ohrada bude zvětšovat. Domluveno? Domluveno. Tak pojďte sem, tady jak vidíte, už máte nějaké kravátka, neboli telátka, jak říkával Minecrafták svých časů, tak tady bych vás už mohl rovnou rozmnožit, ne? Než mi zdrhnete. Takhle. A jsou tam. Tady je toto, tak. Ohrádku pro ovce, pro ty teda, pro slepice máme. To byl úkol dnešního dílu, splnili jsme, možná ještě není úplně pozdě, no ta ohrádka je teda značně nedořešená. To bych chtělo dořešit ještě, ale já myslím, že už na to teďka nemáme čas, takže to uvedeme do docela, do docela provizorní, ne, výpadní, no tak takhle, OK, přál si to, dobré. Oni jsou vynalézaví, prostě tam skulinka, hrk, co projdeš tady má, jestli tady má projdeš, tak jsou vynalézaví, prostě skulinka a šup tam, aby co nejdřív zdrhla. To jsou svině, ale malé. No nevadí, nevadí, teď doufám, že tady někde potkáme nějakého creepera, který nám je zabije. Zvukový efekt krav v pozadí je taky určitě zajímavý. No a já už vám teda pomalu děkuju za pozornost, doufám, že jste si ten díl užili, odběrujte, lajkujte. A já teda offscreen tady trochu dotáhnu tu ohradu, ať to tady trochu vypadá, dám tady nějaké světla, jenom tak, tady to bude také trošku velké, asi jak ty pro ty krávy, no bude to trochu menší. Uvidíme se v příštím díle, Tom se loučí, nezapomeňte se podívat na ostatní videa na kanále a podpořit lajkem. Takže to už je definitivně všechno, užívejte si života, čau!